Chlapci, až by ste mali volať do Strike Air, tak mi ho dajte, mám quest na to, dobre? Čo je Strike Air, to je nejaký nálet, či co? Samopal, samopal. Mám na to quest. Mrtvý. To je korunka zrovna, z nej spadla. Chlapečka, tě. Máš ho. Tady další korunka, tě. Tady to spadl. Čo robíš? Korunkový trio. Tam si ty abakazy. A teraz víš, čo spravím. Korunka, když tak. Mě jste super. Počkej, tu bol oný. Ten, čo som z tebe ja. To čo je? Kámo od chrbta. Bacha za tebu, Kubo. Za tebu, za tebu. Jo, vidím, vidím. Aj, á, nemám prejdu to. Pojďte. Kubo, nehýbaj se. Chlapci, já mám korunku. Pohoda. Já dostanem headshot. Tady je ještě pro blbce. Erla. Ale já s tím mám striker, mám ho, mám ho. Kubo, kryj mi pozici, oživím abakaza. Ano. Dobrá práce, týme. Na ten jeden si můžete vzít shield. Tu jsou obvazy, jestli někdo potřebuje. Ano, mě se hodí. Dobré, hele, tu korunku, počkej. To robím. Tamhle, už ji vidím. My jsme oddělali vítězou, to je dobré. Hej, to se ti bude výmat ve videjku, bakazy. Víš koľko takých jsem dal dole, já? Tak musíš vždycky na tom vytáhnout to pozitivné, ne? Jakože, jako, pojďte se, jsem dobrý prostě, teď jsem tady zlikvidoval tři jako vítězy, je tak, jo, a já jsem přišel o šildy, takže já se musím jít někam. Ne, já tež toho nemám, boh ví čo? No jen ten zaskočil od kropka. Tady jsou sudy. Tak takhle ne, já to teda rozdílu. Kubo, kde seš? Tady. Kde máme soudky? Já lutím. Tam, jak jsem se začal na mapě, to bude to šedý. Tady. Počkej. Jo, tu. Tady. Abakaz, pojď. No. Můj nej, Kubo, nezahotaj. Nedalo mi to nič. Mě malinko jenom. Hrozně malinko. Dobrý. Dobre, poďme preč, lebo ide lajna a zase na ňu skapeme. To je normální. No jasné, všetko je normálne. Kubo, poď, poď, přesúvame sa. Du. Vydržte, jak to tu máme. Pomalu, Abakaz, pomalu, Račidi. Vy nás neteoddelali. Ja mám questy, ja plním questy, ja mám misiu. Chlapci, všetci traja máme korunky, dobre. Som vedavý, či prehráme, lebo vyhráme. No tak hlavne dostávaš lepší XP, ne? Když zabiješ ako... Tu sa vás nemotajte, tu sú boti. Túto bránku som si zapamätal. Tu sú boti. Tak je dáme a skúsime trezor, čo? Ja som sa... To nie je to na dlho. Ja neviem, v zóne sme, takže... Vy sa moc botmi neste. Říkám, ty budú litovať to... Že to byli boti. To bude hezký záhul, kámo. Záhul. Repi kesku si obehol. A nič mnej. Tady sú další sudy. Ja idem kšeftovať. Čo máš dobre? Shield. Co? Dal ti jenom shielda, jo? Ja. Žgrlavý pes. Lakomej. Hele, tady něco je. A máme tu shotgunu. Ne, máme tu dobrý samopal. Máš? Ale nosím nábojov. Niž moc teda. Já mám 22, takže tutem nepotřebujem. Niž moc teda, no. Čo ti povím. Vem si, jestli potřebuješ. Tohle nestřeláme, tu žádný boti nejsou, Abakaz. Ale tu je pro mě. Hele, fialová pistolka, no tyjo, to tady nechám. Dobre, škoda, že není se zaměřovač. Tu jsou one, sudy. Potřebuje sudy repy. No já jsem si teď dal, ale já jsem někde vyhodil omylem svoji modrou zbraň, tady je, dobrý. Beru zpět. A víš o tom, že nemáš shieldy, boh ví jak. No mám 66, ale... Tak počkej, kde máme ty soudky, tak si ještě doplníme, když to. No bo já jsem kde jsi viděl? Tu jsou nutri, pojď sem. Tu jsou, za dverami. Dobré. Tak já se jdu osvěžit.
Dobrý, já mám 96. Mizím. Kuba, můžeme jíst? Jo. Počkej, tu je volačo modré, vidím. Co si vyměním? Op, do brokády. Brokádu bych potřeboval se. Hráč. Kde? Jo. Nestřílej, nadběhnem mu. To je to, nezrovna, takže bude asi ještě i tým. Bude. Jako tu si jich viděl, hej? A keď je teďka? Je za tím vrškem. Tam je, vpredu. Jo. Nalákám jich trocha, nech jdu po nás. Repi, bacha, ty zase moc vpredu, potom zase budeš frajone. Frajer. Já ho nevidím, bráško. Dávaj, bacha, tam utekal. Tam je pred tebou, už ho vidíš? Knoknutý. Já nemám munici. Vem si, abakazy, vem si. Nevím, či mi to... Počkat, nejsme v zóně, chlapi, nejsme v zóně. Ne, zarátalo mi to, ale mám na 24. Kokse, jak mi trhá obraz, hej? Mě teď ne? Nevím, či to, čo to zalagovalo, ale... Naštěstí to drží. Dobré. Bacha, tu jsou ty boti. Ale teraz už asi nemůžem, protože... Musíme zónu. Tak bossa dali asi preč. Dobré, chlapci, mizíme od tato. Jo. Nade mnou se bojuje. No, jak se tam dostanem? 3. Kubo, jsem ti za zadkom. Abakazina, tady máš to... Jo, to nestěm, to si nehaj, nestěm to. Repi je zas moc žakšný, točkaj, dostane na budko, bude vykrikovať, aby sme ho zachránili. Vybavil si ich, Repi? Máš tam botov? Snažím sa, brat. Máš tam botov, víš o tom. Ja viem. Ale dva som tu zabil. To si frajer. Ráča, on má to. A s korunkou jsem je dal, myslím. Nebo já už jsem ji vyhodil, nevím, jestli máme furt. Máme korunku a máme to, to klíč, které zrovna... Daj tabu. Nice, pojďme. Zkusíme ten krezor. Ne, to je jako jantička k nějakýmu tomu. Jo, takhle. Prostě, já jsem to nevěděl, jak to říct. A tento oni na čo je tu? To ti dá tu schopnost. Víme, kde bude další zóna, hele. Už mi to tam bliká. No, že to vidím aj bez toho. Jako další, až skončí tady, tak se dělují dva, kde bude další. Jaj. Pojďme, už to běží. Že se kusok musíme posunout. Dávejte pozor. Hm? Někdo tu je? Baka s fajti. A ještě nie. Čaká na mě. Okay. Dobrá práce. A quest splněný. Jdu tam na hlavu. Vyměnit, dobré. Já mám eliminate an enemy player with a freezy auto shotgun. Z auto shotgunu, máš auto shotgunu? Nemám. Tak pojďem, já ti ho dám. No já to asi nebudu plnit teďkon. Prečo, že to může střílet? Až ho zabiješ, jo. Teda musíš zabít toho hráče. No jasně. No dobré, ale čo chill, je chill, jako chill. Co se děje? To bylo do motorky, jo, milám. Kubo, nepláš. Já jsem... Repi bude jak já jsem koval. Já jsem teraz mal ičko pomalu. Jako infarkt. Jak nastavím tuto bočnou rychlost? Co uhýňaniu, to se nedá nastavit vlako. To já netuším, abakazy. Já bych si potřeboval ještě pohrát se senskou, protože furt cítím, že to není ono prostě. A já jsem mu minule nastavoval, je to lepše. Já jsem mu mal na 17 a dal jsem mu na 15 a pol a celkom dobře to jde. Ale ještě ho znížím, ale o pol stupňa. Chlapci, vy jako čo, nestěte premiové paliva, alebo jako čo, kde utekáte? Tak počkejte, jdeme si pro kvéry. To budou lepší věci, ne? No, pojďte všichni, ať to jde rychleji. Ono to moc rychle jít nejde, ale musíme dávat bacha, no. Vy tam nemusí stačit, ono ne, že to je zapnuté, ono to jde aj samé, ale treba na to dávat bacha, lebo já jsem tuto pri takejto věci dostal parazí, ono na frak. Právě, oni čekají, až to otevřeš, a pak? A to jedu jak supy. Jo. Keď tam budou dvě dobré zbraně, tak si každý vemte jednu, jo? Aby jsme měli šancu vyhrát.
A tu jich je dost. Počkej, co se mi hodí? Já mám všecko. To je všechno modrý, ale... Že to nevadí. Já mám všechno modrý, já mám i fialovou tu pistolku, ale... No nic, už jich je 14. To je necelých 5 týmů. Počkej, kde jsme, jako jsme... Kabanek jsem se ztratil, chlapci, dneska bude mat skin. O ne, na auta. Jo. Však ne, keď si zahráš, čo je to, Rocket League, tak dostane skin zadarmo auto. Aha. Chcel som to spraviť, ale už keď ste sa prihlásili, tak on Eriku, radšej si zahrám. No jasné. Môžem spraviť aj zajtra, alebo kedy. Jo. Tu sa fajtilo, volade. Niekto, pozor, jeden je u toho! Dobrý, det. Ešte dvaja. Ja som uslyšel, jak přijel, ako. Nebudú tu ešte dvaja. Ne, radšej ne. A jasné, že budú. Jo, niekto po mne strela. Ale nevím odkaď. Jasné, s týmto tak aj strelím, volačo. Jsou na druhé straně? Jedného jsem dal dole teraz. Tady, jeden letí. A kde letí? No dopad už, na druhé straně, teď mi to dobře laglo. Druhý tady dole, jsou tu dva. Kámo! Jsi tu zlatou. Fialová bruxna. To je jako čo bol za tým toto? O ty koko, hodně dobré vůz. Tak vezmu tu. Dobře, vezmu broku. To čo bol za tým toto, ty tě nebolí lootiť. Vzali jsi si ty hlavy, jak mě. Nechte mi šildy, jo? Já jsem úplně to... Já jsem... Fullový, ale pre istotu. Chlapci, ďalšia korunka. Nice, další vítěze, no, Môžeš mať len jednu. To je škoda, no. Potřebuje někdo shield, jeden mi zbyde. A musíme rozhodnout, co chvilku půjde. Aha, jo, jdeme rychle. Přeskupte se, přeskupte se. Týme, jdem. Počkej, já si zeberem ještě na památku, hlačo. A já jsem tam tu zlatu nehal, čo robíš? Zasraná lekárnička. A tady přede mnou je střelba, slyším. Vydrž, Kubo, nechoď sám. Kde jste? No už jdeme do zóny. No však já vás hledám. Ty nás vidíš na mapě. Vidíš je někde? No, ani se jebat nikoho nevidím. Ale tady je, že se tu bojovalo, tady je mrtvola, jako nebo... Počkej. Tady jde tý chatě jde. Jo. V tý chatě. Tak jdeme. Už je vevnitř. Musí být. Chlapci, toto vyhráme. Nevyhráme, už jich je hodně. A dobře, já jsem teďka dostal teraz. Ty vole. Jsem si mě sniper, myslím, že já... Repí, pozor. Já jsem se nesl dostovat. Kde? Já jsem tady. Pojď za ten vršek. Plase za vršek. Kde jsou? Pojď, já tě oživím. Kam odkal ma dal? Ty jsi dead? To, bacha tamhle. Bacha, repi, bacha. Chlapci, tu jsem, halo. Bacha. Já si dávám medkit, já musím to vyhýlovat. Já ho nevidím furt. On je někde u tebe, Abakas? Já nevím, nevidím jsem ho. Ani nevím, odkal ma trafem. Já ho vidím. Je knokla jeden. Vydrž, Kubo, vydrž. Nebojuj, máme šanci vyhrát. No a tady máš shield. Dík. Kubo, kde jsou? Tamhle, tady. Za tím kamerem jsou všichni. Jo. 110 ren. Jeden ano, knop. Mucha, oni ho revivnou. Kde jsou? Pojď dáme jim na frak. Pojď mi pomoct. Pozor, tu jsou. První chlapi, první hra, máme to, první hra. No tak to bylo nice, hoši, to bylo úplně legendární.